Takže takhle vypadá noční Las Vegas. Nacházíme se na jedný, ne z obchodních, ale z kasinových tříd. Tady je hrozně spousta lidí na to, kolik je hodin. Všude to tady bliká. Tady vidíme tu imitaci Eiffelovky. Takže tady jsou nějaký jezdící schody, jak to hnedka s Jirkou vyzkoušíme, kam to jede. Říká Jirka, že je to v pohodě, tak já se ženu za ním. Takže teďka se prostě pohybujeme, ani nemusíme hýbat nohama. Odveze nás to do nejbližšího kasína. Je to prostě paráda. Takhle to tady všechno bliká. Různé nápisy nás lákají do heren. Jsou tady různé fontány, hraje tady hudba, voda stříká do výšky. Další fontán. A to je pohled na vchod jednoho z honosných kasín. Lidé čekají, co jsou moc přejí a vejí do kasy. Let the music play on, play on, play on. Feel it in your heart and feel it in your soul. Let the music take control. We're going to party, climbing, fiesta, forever. Come on and sing my song. Kasínová ulice v Las Vegas. Spousta lidí, reklam, kasín. A to je Jiří, správný Čech procházející se v Las Vegas. Připravující se vyhrát miliony. Je a to je on.